Víťa. A s tím sluníčkem. Ne, to není. Kloušku si tam nechal? On se taky řídit robota. Tak ať se řídí dobrá chaputí. Co si koukáš kamerou? Ty vidíš v kameře? A to půjď to volí na chvíli. Ty za brácho, on ti řekne, co to řekne. Co ty chceš prostě, Luky, se ponatahuj, že chce mobil. On nechápe, že to nemám na ovládání asi. Chudák, tam je zaparkovaná. To je moje. Pepičku.